Čau, já jsem se Neček 11 z Gamekeeper.cz a já vítám u dalšího pokračování z nahrávání tadyhle v Čemilákově hry Farming Simulator 17. Dej přednost v jízdě. Koukám, všechno v pohodě. Dejme tomu, že jo. Jo, my jsme možná mohli jet tam, když mi to projde mi tudy. Trošku možná netradičním způsobem, ale dostaneme. Aha, počkej, tam je neviditelná zeď. OK. No dobře, jak já půjdu slušně, to otočím. Měl si tam odbočit. Asi jo, bohužel. Jsem to chtěl nějak jako tady napravit, ale tak jo, tak odbočíme. Odbočíme tam. 2.6 TSI, V6, no jasný. Tohle je úplně motor z Audiny. Úplně na závody s tím můžem rovnou. Je tady zrovna vlak. To je náhoda. To je náhoda. Yeah. Vždycky nám projíždí tady vlak. Super. Teda super, zase tak to moc to není, protože nás to zdržuje. Ne, je to v pohodě. A dobrý, už se můžete zvednout. 2000 years later. Děkuju. Děkuju. OK, jedem. Tak, dobrý. Tak jo, teďkon doprava. Hele, počkej, já se chci podívat, co to tady je za továrny ještě. Takže tady máme cukrovár, rafinérie a výroba olejů. Ta výroba olejů prý dělá hodně, takže na to jsem fakt jako docela taky zdravý. Tak to je včera smí jet jen 40 a ne 70. Fakt? Tak to, až jsem ani nevěděl. No, my každopádně pojedeme 70. My to budeme drtit, co to půjde. OK. Takže. Jsme tady. Vezmeme si tu svoji vlečku na dřevo. Asi nebudeme úplně tak to. Asi nepojedeme úplně tak jako s nějakým obrovským nákladem prvně. Teď to spíš tak jako otestujeme a uvidíme, jestli se nám to vůbec povede. Máš finálku nebo i s updatem, co Čmel Davidal? Hele, mám tu jedinou verzi, která byla veřejně zpřístupněná. Pokud se nepletu, tak je to jediná verze, která byla veřejně všem zpřístupněná. Tak, dobré. Tak teď by asi bylo rozumný přejet tam do toho lesa. Počkej, jak já, možná jsem mohl jet. Počkej, dá se to tam projet? Logicky by asi mělo, jako. Jo, vypadá to, že jo. Tak to tam pojedem. No, tak tady to bude hezky blízko na těžbu, tak to je ideální úplně. Tak, to je super. Tak si otevřem bránu. Tak. A jedem. Jedem. No jo, tady máme pěkně lesík. Takže super. Mohli bychom si pak koupit i nějaký harvestor nebo něco, to určitě taky uděláme. Všechno je to v plánu. Ale momentálně na to půjdeme hezky postaru, ručně. Tam co nejníž. Tak. Co ten sníh tam, jaký sníh? Vidíš tu cestu? Je hezky přes cestu, to je ideální. Ať tady zablokujeme všechen provoz. Tak, ořežem si větvičky. Dobrý. Ať to máme hezky už čistý. Tak. Abych to taky mohl dělat takhle. To možná bylo lepší. Prostě projedem takhle. Ale já rád vždycky klikám takhle. Pokácím tak 2-3 stromky a bude to. Asi bylo dobrý tady potom nějaký stromky i místo toho zasadit. Taky vzadu je místo, kde zvenčí dáš kosy stromů a oni se jí vevnitř v budově naskladní. Cože? Tak počkej. Jo, myslím si, že to je efektivnější takhle to projet rovnou. Mám takový pocit. Ha, ještě tady. Dobrý. Super. No a teď vezmeme třeba ještě tenhle stromek a bude to provoz v lese, tak může tady jet něco, proč by nemohlo, že jo? Tak pozor. Třeba nějaký další snaživý dřevorubec. No nějací výletníci tady pojedou. Hezky projeden celý strom. Tak. Větvičky ořezány. Počkej, ještě kousíček. Tak, dobrý. Super. Jo. A pracovník musí být doplněn, už asi došlo osivo. Tak to pak bude muset pořešit.
No každopádně. Baví se pařezů. To uděláme když tak potom. Já se tady teďkon hezky vedle toho najedu. A samozřejmě by bylo i rozumný to nějakým způsobem nařezat na menší, to nebojte. To jako je v plánu, ale já se tady nejdřív tak nějak jako najedu vedle toho. Abych si tak jako mohl poměřit tu dílku, protože přece ten odhad ještě úplně na to mít nebudu. Dobrý. No, tak já bych to dal tak nějak takhle, to bude tak ideálka. Yes. Aha. Moc těžký, ok, já jsem to chtěl porovnávat s tím, ale tak to budeme odhadovat. To budeme prostě odhadovat. Tady. Počkej, tady. No, nevím, jestli to nebude kratší, ale to se uvidí. Tak. Dejme tomu. Tak takhle. No tak, dobrý. Teď nás tam bude pořád otravovat ta hláška s tím, že musí být doplněný, ale to nevadí. Tak, a ještě tady. No tak teď jsem to už úplně asi přehnal. No uvidíme. No, třeba to vyjde. Jak mě to JCB, proč? Zbytečný. Tak, a teď jdeme nakládat. Tak to zase dopadne, tyjo. Naše nakládání, ještě si pamatuju o toho ovládání. Ku podivu. Já si fakt pamatuju ovládání. A ono je to ovládání celkem logický. Oj, víte, co by možná nebylo úplně špatný? Třeba... Čekej, nedali se vyklopit nožičky? Jakoby... Myslím si, že dali, ale v traktoru. Ano, tak v traktoru říkám. To je takový malinkatý detail, který by... Možná... Nebyl úplně od věci. Čekej, kde to bylo? Ctrl Y? Ty, já jsem to fakt dlouho nedělal, tyjo. Jo, to je tohle, co změnit ovládací skupinu rameno, jo, takhle, aha. Že dám Ctrl Y, počkej, takhle, podpora, jo, takhle. Ty vole, to jsem snad, to jsem teda hodně dlouho nedělal. Jestli jsem to někdy dělal vůbec. Akorát teď mi naštěstí to došlo, že bych to celkem mohl udělat. Zajímavé. Tak pozor. Tak, ještě to opatrně naložíme. Tak. Tak. Počkej. Jo, takhle. A ještě to dáme takhle a takhle. No. To bude úplně hvězdně naložený. Úplně uvidíte, jak se má nakládat. No, přesně takhle. Přesně úplně takhle se má nakládat. A to budu posouvat i s nožičkama, to přežijem, ne? Tak. Že to nechce pořád rozkládat, skládat. Jako normálně bych si to asi přesunul nějakým nakladačem nebo něčím, ale na to si tady hrát asi nebudem teď. Tak. Myslím si, že to nakládání dřeva by bylo asi rozumný dát do timelapsu, takže teď můžete i psát nějaký takový ty random otázky. A samozřejmě pokud jste to náhodou nepostřehli, tak ano. Tohle natáčení bude rozdělené do dvou dílů, protože jsem se do toho nějak zabral. Navíc jsem se docela nadchl pro tu těžbu dřeva. Zapomeň po dokončení utáhnout popruhy, no jasně no. To je jasný, to nezapomenu určitě. To by jako bylo celkem hodně špatný na to zapomenout. Zmáčí kolečko a posouvají myší. Jo, my tím otáčíme takhle, aha. Tak to je cool. Tak. Vždycky zvednem. Yes. Klub autoload vlek je to lepší. Autoload vlek? Myslíš cheatovej vlek? Myslíš vlek, který používá cheaty? V podstatě jo. Ne, jako používat takovýhle věci, to je podle mě takový, jako nevím, no. Pokud to není fakt jako, že to udělá normálně, jako že nějak záhadně je to mod, no jasně, no, to je i na balíky, že jo, a na všechno je na to mod, ale to bych tady nepoužíval vůbec, hele. Jen ať si to hezky poctivě naložíme tady. Žádný takový. To tady dělat nebudeme. To mi připadá už takový jako přehnaný to používat. Samozřejmě pokud někdo chce, tak ať to používá, ale mi to připadá, že se to potom člověk ani pořádně neodpracuje. A ono to nakládání je celkem takový jako relaxační. Navíc když to naložíte pěkně, tak máte z toho dobrý pocit potom. Jeden člověk se hraje ultra reálně Eurotrack, teda farming, tak má mod na dřevo autoload. To neznamená, že si ho musím kvůli tomu dát já. Ještě tam máme tyjo.
docela dost toho. Tak. Hele, další zaměstnanec dokončil práci. To je jedině dobře. Teď jsem to vzal celkem za špatnou stranu, ale to nevadí. Byl to například, jo, jasně no. Tak. To tenhle je docela... Tohle kláda je celkem dlouhá. Ne, no tak, já jsem to zrovna zaražený. No tak. No, dejme tomu. To radši takhle dám, opatrně dobrý. OK, ještě kousek posunem. Dobrý. To bude ještě chvilku nakládačka. No, tak teď jsem to trošku přehnal. Taký náš budák tady, tyjo. Počkej, víte, co já udělám? Ta špička stejně tady úplně jako... Ona zmizí. To je stejně nebezpečná, ta špička. No, vidíte, je to lepší. Ta špička je moc nebezpečná stejně. Ještě s tím něco se s tím nabodne, tyjo. Žádný takový, to by nešlo. Tak, pozor. No. Ale jo. Čekej, já to trošku posunu takhle. Ať to je tam líp daný. Čekej. No, to už je lepší. A no, dejme tomu. Tak. Pak tu máme ale ještě další stromy, další dva stromy. Hned vedle sebe takhle. Tak pozor. Jo, asi bych možná mohl nastoupit do traktoru. Doufám, že se nám to teď nějak nevysype. Ale nemuselo by. Když pojedeme opatrně. To já tomu nevěřím, já to radši připevním. Čekaj, já to udělám normálně tímto. Čekaj, čím se to dělalo. Čekaj, to musím nastoupit do té vlečky. Jo, Elko. Radši. Ať se nám to nerozutíká. Teď to posunem. Farm Exator 19 bude vylepšené lesnictví, bude jednoduché ovládání a když si budeš upravovat v obchodě vozidlo, tak i hned po nastavení úpravy budeš upravené vozidlo. No tak to je dobře. To jsem na to zvědavý celkově. No, myslím si, že se můžeme těšit opravdu na hodně vylepšení. Tak pozor. Zase si nařežem tady klády. To tak nějak typuju, ale ono by to tak nějak mohlo být. Podle mě to celkem trefuju. O, to bude tak akorát. Tak. Kontakt tady. Dobrý. Jo, to by tak mohlo být. To asi nepoberem ručně, co? Nope, ku podivu. To nechápu vůbec, proč to nepobere ručně teda. To nějak nechtělo vzít tam. Počkej, proč to není? To bylo nějaký divný tohle, jo. Se to nechtělo přitáhnout už. To se vzalo nějak divně, jo. Ne, nekutalej se. Žádný takový. To by nešlo. Okej. Okay. Nějaká divná kláda, ale tak drží to, tak tak to je hlavní. No, jakoby není to úplně vončo, ale když to tam zašoupnem, tak bych to jako celkem bral jakože dobrý. Oh yes. Krása. Krásně jsme to zastrčili. Tak, dobrý. BZP nic neříká, myslíš bezpečnost práce? Jo, BZP, bezpečnost práce? Ne, proč? Zbytečný. To je všechno v klidu. Tady na mě z monitoru kláda na hlavu nevyletí, doufám. A kdyby jo, tak bych z toho stejně dostal infarkt, takže už by to bylo asi jedno. Půjdu konečně to osoba těklit, tyjo, to by celkem chtělo, no. Když já jsem se tady do toho tak pustil hezky. No. Počkej, trošku to takhle shoupnem, ale nemoc. Respektive dobře. Oh shit.
OK, já bych to tam už nedával nahromadu, hele. Jo, já bych to asi takhle nechal, hele, už to takhle odvezem, protože to už bych dál nepokoušel, to tam asi nenaložíme. Tak, to donaložíme příště. OK. Tak. Super. Hezky jsme složili i nožky. Tak, něco mi říká, že už to nikdy nesložíme tak dobře, jak to bylo složený. To je klasika, ale třeba jo. Tak počkej, já jsem to chtěl. No, to je v pohodě. Když to dám takhle, tak to bude i stabilní celkem. Aspoň to tam takhle připadá, co jsem dobrý. Tak jo, jedem. Jo, možná bychom mohli doplnit konečně to osivo, to by asi nebylo úplně na škodu. To by nebylo vůbec na škodu. To dřevo tady prostě uděláme potom později, to co nás bylo. Nevím, jestli by se to tady úplně teď vešlo a zbytečně bychom to tam hrotili, ještě to máme takhle kousíček. Tak jo, ty my jsme to tak strašně nakládali a přitom to máme pár metrů. Ale to nevadí. Tak jo, hele. Takže. Pokud se nepletu, tak to musíme odvést semhle. Myslím si, že jo. Takže jsem na to velice zvědavý, jak to tady bude udělaný teďkon. Takže. Je, tyjo, ono to tady pořád otravuje. Jsem nechtěl to nám teďkon zastavit, tak. Tak, teďkon si myslím, že když tady nacouváme. Jo, jest, už se to tam dává. Něco se děje. My to asi budeme muset odepnout, co? To tak vypadá. Asi by to chtělo, no. O, jes. Už. Už. Už to tady nějak funguje. Měla tady být nějaká animace nebo něco takového. Já to tady když tak ještě nějak vystrčím takhle. Profesionálně to vyložíme. O, jes. A teďkon pozor. Teď doufám, že je všechno v pořádku. Jo, počkej, neříkej, že mi to musí... A už se něco děje, už se něco děje. Ty vole, to je rychlost. Dívejte se na to. O. Slyšíte tam ty hlasy v tom? Taky jste v tom slyšeli ty hlasy? O, yes. O, už tady máme prkna. Zase tam byly slyšet nějaký hlasy. To je bezva. Hezky se nám to tady zpracovává. Vy tam neslyšíte ty hlasy? Když se tady vstoupneme, tak za chvilku to tady bude zase slyšet. Ještě ne. Teďkon. Něco běžte, něco tam je slyšet. Opravdu to tam je slyšet. Tak. Hustý. Já se podívám na přehled tadyhle. OK, klády máme 9% tady dáno. A produkce prkna 3%. Já doufám, že běžte do Eříka. Fakt. Je to možný. To je fajn. Něco k pivovaru mi to připadá. Jsem říkal, no tak to je jedno. Ale každopádně. Nevím, jestli objekt je příliš těžký, to mě ani nenapadlo to brát. Prkne 125. 3%, to je asi jako procenta kolik do toho, než bude to. Tadyhle. Toto bude trvat ještě docela dlouho, než se nám to tady zpracuje zřejmě. Si myslím. Nemáme to dát nejdřív pryč třeba? Ale to asi ne. Že prkna mají pořád, když to nahoru říká jo, tak to je možný. Ne, teď něco běžte ke dveřím, mi to připadá pokaždý, že tam je něco jiného. No to je jedno. Každopádně, trošku mě tady šokuje, že se nějak nemění ty čísla, tak nemáme toto. Nemáme to už odvést jako? Nebo to máme nechat prostě? Já ti říkal, že bude potřebovat čelní nakladač. Tak my máme to, my máme čelní nakladač. Že jo, na traktor máme. A nebo ten si případně můžeme koupit, že jo, ještě. Takže to je jako v pohodě. Jako peněz ještě máme dost. Takže to jsme jako v klidu. Objekt moc těžký. Fuck. Nebo to vezmeme tímhle třeba, to se nějak vymyslí. To se nějak vychytá. Když čas, bude to trvat. OK. Tak já zrychlím čas.
A jo, ono to tam jde, akorát to trvá dlouho. Tak to jo. O, super. Pak na 28%. Překvapím, že ten pás to pošle potom tady na stranu, až to bude jako 100 na 100%. Zřejmě. A ono je z toho docela dost těch desek. Jo, pojede to, až to bude hotové, tak to jo. Ale můžeme to doufám naložit i dřív. I když to není úplně plný, ale ono nám to jako v pohodě úplně vyjde. Ty jo, to bude prken. Ne, nejde to dřív, ok, tak musíme to až to bude hotové úplně, ale to jako jsme v pohodě, to si myslím, že budeme mít to několik těch palet. Úplně v pohodě. Ty jo, tak to by celkem chtělo pak koupit ten teleskopický manipulátor pravděpodobně, buď anebo ten nakladač případně. To se nám bude opravdu hodně hodit pak. Máme tam i dřevní štěpku z toho, což je taky super. Se nám taky hodí. To pak tady to připnu na automatický výsyp. Nefungovalo by to pak na výrobu palet. Jo, pozor, teďkon to. Já myslím, že se to posune komplet celá ta paleta tady nakonec, a ono asi až bude úplně, až bude to jako až to dodělá prostě to, co to má rozdělané, tak se to posune zřejmě. Pravděpodobně. Jo, asi, že celá ta kompletní paleta by, teda když nebude kompletní ta paleta, takže by nefungovala. Tak to jo. Tyjo, to bude trvat dlouho i tak, tyjo. Když to máme zrychlený, tak to trvá. Ale tady už to odsaď můžeme naložit normálně v pohodě, ne? Si myslím. To už je jako plná, takže to by mělo jít už normálně. O, zase se to posouvá, super. A info, prkna plné, aha. Tak teďkon tady jsou jakože plné. Počkej. Aha, jo, takhle, to je jenom, že se to posouvalo. To asi půjde už vzít tyhle, ne? Protože ty vypadají jako plně, tak to snad půjde. Je to nahrazen nějaký dílny, asi jo, no, asi jo. Padá to tak. Tak, ok, už by to mělo jít, tak dobrý. Tak já to nechám zrychlený a zatím to něčím naložíme. Jakoby my bychom to mohli vzít tím nakladačem, ale asi si koupíme na to normálně kolovej nakladač. Ono se nám stejně bude hodit. Asi jo, hele, co myslíte? Koupíte to kolovej nakladač nebo radši teleskopický manipulátor? Teleskopický manipulátor. No, já bych asi vzal ten kolovej nakladač, spíš to bude asi lepší. Protože navíc tady potom máme tu velkou bydlici na siláž. Manipulátor? Já bych vzal spíš, ale možná se to bude líbit dělat tím teleskopickým manipulátorem, no. Ale zase ten kolovej nakladač by se líb víc hodil na tu siláž potom, podle mě. Šlo by to s ním rychleji. Kolový odveze víc, že jo? Já si myslím, že je to tak 50 na 50, někdo píše kolovej nakladač, někdo píše teleskopický manipulátor. Asi vezem ten teleskopický manipulátor, a když tak si k tomu pak koupíme ještě ten kolovej nakladač, ono tam toho bude potřeba hodně, takže tím asi nic neskazíme. Ten červený, že bychom vzali, asi jo, tohle to je podle mě takový zbytečný už, tak vezmeme ten červený, dobře. Tak jo, tak ho koupíme. Yes. No a samozřejmě ještě, abychom mohli nabírat palety, tak vidlici na palety, to je taky jasný. Tak. Lépe se ovládá, ok. Tak, takže tady se přesuneme ještě. Jo, tam bychom to pak mohli dodělat celkem. Nám to tam možná vyroste trošku dřív, ale tak to se nedá nic dělat. Co se lekl toho minus 108 za vozidla, ale to je jasný, to je to, jak jsme to teď koupili. OK. A teď nás čeká velká cesta, jo. Až uvažuju, že bychom sem přijeli Tatrou. Pro ten teleskopický manipulátor, jo. Se to nějak zasekalo. To bylo asi tím, že se zrovna ukládala hra. No, nebudem tak moc osilňovat, ano, dobře, budem osilňovat trošku víc. Tak jo. A to není tak daleko, to dojedem. To dojedem. Když to vezmeme s kratkou, tak to půjde. Zkus krabí chůzi. Krabí chůzi. Řízení všech kol. To je ono? Ne, počkej, to není ono. Levice trlz. Jo, takhle, počkej, cože? Lol. To je cool. To je hustý. Nebo řízení všech kol, anebo řízení předních kol. Aha. No tak ten teleskopický manipulátor je hodně cool. To je na nic. Spíš bych bral jako to... To po straně mi přijde takový, jakože nevím moc, na co bych to využil až tak, ale spíš mi přijde dobrý to, že můžu zatáčet obě ty nápravy.
Což teda úkolovýho asi taky, ale můžeme to přepínat, no. A nevím, k čemu se to dá využít. Tak hlavně, že to je cool. Protože jste chtěli kvůli tomu, bych koupil teleskopický manipulátor a potom to k ničemu ani nevyužijem. Yes. Ideální. Ale nebojte, kolový nakladač na ten přijde taky. A ten taky bude. Ale provozní náklady na vozidla máme momentálně 9000. Mě by zajímalo, kolik jsme měli předtím, když jsme měli ty starší stroje. Tady je to ženem, tyjo. Nový teleskopický manipulátor a my to tady naženem takhle, tyjo. Aspoň se nám to zatím zpracuje hezky. Tam to dřevo. Tam ty prkna. Ale rád se převrací, no, ale jako teď na to koukám. Že jsme asi nezvolili pro to úplně nejvhodnější cestu. A to přežije. Bude muset. Jinak to nepřežije, ale bude mě. A to bude v pohodě. Krásně tady frčíme, tyjo. Ty vole, no tak to teda bylo hodně close. To bych chtěl dávat opravdu pozor, protože zase tady nechcem úplně jako riskovat, že si hned novej stroj převrátíme a nechtěl bych tu cestu jet znova zase. Takže bychom možná měli trošku opatrněji. Možná. Jenom trošku možná. OK. To tady asi zůstalo, jak jsme si přesouvali ty věci, evidentně. No. Tak jako máme teleskopický manipulátor, tak to s ním pak můžeme odvést. Ale teďka tady máme na práci důležitější věci. Hodně důležitější věci. Yep. Následující věci tady máme na starost teďkon. Protože jedeme tam právě do toho dřevařství. Do té pily. A bude to. Tam to bude dobrý. Si myslím. Uděláme ty palety totiž. Tak jo. Takže dneska asi vyzkoušíme v dnešním díle už jenom udělat třeba jedny ty palety. No, uvidíme ještě, uvidíme. Uvidíme, kolik toho stihneme. Ale všechno asi nestihneme odvést. Nevím, jestli se dají ty palety i samotný prodat, ale v každém případě my je spíš hlavně budeme potřebovat na to, na nějaký ty další naše produkty a tak dále. Takže je dobře, že, asi je dobře, že jsme tím vlastně začali, jako. Asi, nebo začali. Že to byla, jako taková celkem brzká věc, co jsme udělali. Tak. No, tak to jsem zvědav. To jsem tedy zvědav. Tak tady nenápadně projedem. Ty, ještě se na to pořád zpracovává, jo. To docela čumím. 3% klád máme pořád ještě. Ty, tak těch prken tam budeme mít strašně moc, jo. Jo, dají se prodat. OK, ale asi se víc vyplatí si to spíš schovat na nějaký další věci. Uvidíme. No, ty, hustý. Hustý, hustý. A pokud to dobře chápu, tyjo, je toho tady hodně. Vemte si, to jsme měli jenom jeden plný ten vlek, tyjo. To když do toho zapojíme ještě ten harvestor a budeme to sem vozit rovnou z toho lesa, tak to bude hodně rychlý. Mám to dát sem? Nebo počkej, to asi ne, co? Uvažuju, kam to mám dávat potom. Jo, asi sem, že jo, logicky, no jasně, že sem. Kam asi jinam? Když tam je napsáno zpracování, tak kam asi bych to měl jinam dávat? To je otázka úplně zbytečná, ale dobře, tak jo, no tak to jdeme na to rovnou, tak to jsem zvědav, tyjo, to jsem zvědav, no tak jo, tak já si to tady opatrně, jako oni by měli jít krmit, pokud si to dobře pamatuju, tak to musíme pak taky zkusit, no je tady strašně moc věcí na téhle mapě, co musíme zkusit, je to tady fakt hodně, ale já si možná změním teďkon aspoň ten, to řízení. Ne krabý chod, ale řízení všech kol, jasně, to je přesně, protože to si myslím, že se nám teď bude hodit. Tak, opatrně to vezmem. Tak. Super. No, možná už by se to ani dál neposouvalo. Takže jestli jdem, myslím si, tak akorát včas. Máme tady. Prkna. Tyjo. Super. Uděláme z toho dřevní štěpku, yes. Tak schválně.
Takže to povezem sem, OK. A teď už by se to tady mělo nějak zpracovávat. Tady máme, jasně, palety se nám udělají tady. Ah, super, už tady máme palety, wow. To je top. To je hodně dobrý. To je super. OK, ale pro dnešní část z Čmelákova se s vámi již rozloučím. Pokud se vám video líbilo, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit lajkem. Pokud chcete být informovaní o další naší tvorbě, nezapomeňte dát určitě odběr nebo subscribe a nezapomeňte taky čekovat klasický popisek, protože tam máte za první určitě Twitch, kam doporučuji hodit follow, pokud ho tam ještě nemáte, abyste mohli přijít na streamy, byli informovaní o streamech a mohli se účastnit třeba zase nahrávání nějakého let's play, takhle, jako byl například ten dnešní, anebo případně samozřejmě jste mohli být na normálních streamech a třeba jsme si mohli spolu i zahrát nějakou hru. Takže doporučuji určitě tam hodit follow, zároveň v popisku videa máte určitě můj Real Life YouTube kanál, kam doporučuji hodit odběr a samozřejmě Instagram taky, který můžete taky čekovat a hodit si tam sledování. Dobře, já se s vámi loučím a uvidíme se zase buď u další části z našeho Čmelákova hry Farming Simulator 17, anebo třeba u dalších nějakých sérií. Dobře, já se s vámi loučím a čau.